momentálně je Iveta plně v rukách nového partnera Josefa Richtáře. Máš velmi hezkýho chlapa, co by si na něm změnila? Aby nemluvil s médiama. Všichni teď samozřejmě v médiích protírají váš rozvod. Jak je to doopravdy? Jste rozvedený nebo nejste? Takže Evičko, jestli vám tak můžu nazvat, rozvedený po stránce výroku soudu jsme. Nicméně vzhledem k tomu, že rozsudek ještě dosud nepřišel na adresu, nenabyl právní moci, protože právní moc rozsudku nabývá až tehdy, když se jeden z účastníků neodvolá proti tomuto rozhodnutí. To znamená, že tím, že rozsudek nepřišel, neměli jsme ani právo se zamyslet nad vlastním odvoláním, takže my jsme stále ještě manžele, to znamená manželka není ex-manželka, manželka je manželka, protože paní soudkyně ten výrok vyslovila. V médiích samozřejmě se teď probírá sebevražda vaší manželky. Pokus o sebevraždu. Jak to bylo? Já si myslím, že má žena není blázen. Má žena je zoufalá. Myslím si, že my oba by se možná měli oba dva. Já i žena navštívit psychologa. Protože ten tlak ze strany médií, toho vlastního dění, toho vlastního soužití na nás působí depresivně. Je to prostě, kdy musíme zvládat komunikaci vzájemnou, kdy někdy ty emoce na mé či na manželčině straně jsou prostě takové, jaké jsou, a pak z toho vyplynou, dejme tomu, i hádky, které jsme třeba nikdy nezažili. Takže volal jsi záchranku teď nebo nevolal? Manželce jsme volali záchranku, manželka skolabovala. Podotýká manželka mě, a řeknu to zodpovědně na kameru, manželka mě skutečně do očí, než záchranáři přijeli, řekla, že se zabije. Já si myslím, že to nemyslela vážně, že to bylo víceméně z toho hlediska, kdy se probudila z toho stavu nějakého, kdy omdlela. A proč to řekla, nevím, nedokážu, nevím jí do hlavy. Já si myslím, že není na to, aby byla umístěna někde na psychiatrii a podobně. Ale k vaší otázce, k těm sebevraždám, až to bude na pořadu dne, tak mám důkazy. A víc se vyjadřovat nebudu. Jaký nesmysly se o vás kdy napsali? Co byste chtěl uvést na pravou míru? Já bych uvedl na pravou míru, kde mě ublížilo nejvíc média a všichni, kdy já jako mladý kluk jsem udělal chybu. Za tu chybu mě kdysi minulý režim potrestal. Od té doby žiju žádným způsobem jako slušný člověk, nikomu neubližu, tak přesto v podstatě mě stále média častou kriminálníkem. Víte co, mě to vadí, protože pokud by si tyto média přečetly zákon, tak zákon jasně hovoří, že pokud si jakýkoliv občan České republiky odpiká trest za to, že se provinil proti společnosti, proti komukoliv, tak se na něj hledí jako na netrestaného a neměl by mu to někdo vracet. Já si myslím, a vrátím se k tomu dneska na vaší krvi naposledy, já jsem té společnosti, která tady v tu dobu vládla, za svoji chybu, kterou jsem měl zaplatil jsem tím v podstatě tak, jak jsem byl potrestán řádně. Nezlobím se na to, já si myslím, že kdybych neudělal chybu, potrestaný jsem nebyl. A myslím si, že by už dneska mi to nikdo neměl předhazovat a takto se o mě vyjadřovat. Všichni řeší, Iveta, vaše stále ještě manželka, ano. Vy jste tak trošku mezi mlýnskýma kamenama. To jsem mezi mlýnskýma kamenama. Já řeknu, že je to složitý, je to těžký. Já jsem manželku, si manželky nesmírně vážím. 28 let života, který jsme prožili, byly úžasný. No, není to lehký. Iveta, to je zase úplně nový člověk, který mě vstoupil do života a není jednoduchý se chovat tak, asi jak by veřejnost možná očekávala, nebo moje manželka očekávala. Manželka mi teď dala v podstatě z neděle na pondělí nůžná, kdy mi v podstatě řekla hub nebo trop a dala mi podmínku, že pokud Ivetě společně vrátíme klíč od jeho domu v Ružiněvsi, že stáhne žalost ve rozvod. Já jsem na tom do rána přemýšlel, volám asi v jednu hodinu v noci, do rána jsem nad tím přemýšlel a když se vrátila domů, tak jsem mi řekl, rozumím, že to neudělám. Považoval jsem to jako nátlak, jako vyhrožování a i když možná bych zapochyboval, kdybych možná nad tím začal uvažovat, tak mě zvyklalo to, ten způsob, jaký mi to položilo. Ty jsi říkala, že by si moc ráda dala pauzu od toho show.